Zdravím vás, dámy a pánové, u takovéhohle kratšího informačního videa. Co se v tomhle videu dozvíte, je, že zase mám zpátky svůj sak, nebo zase můžete počítat support a creator code BoostBand. A to, že budu streamovat, ale k těmhle dvou věcím se vrátím ještě trochu později ve videu. Teď bych vám chtěl říct, že budu moc rád, když se podíváte na Narten 7. Narten 7 se jmenuje na Instagramu. Je to seller, hej, má to v popisku videa, má to jeho Instagram, myslím si, že má docela v pohodě ceny, je samozřejmě legit, takže si myslím si, že bude rád, když si od něho určitě koupíte něco, prodá minty, to je asi to, co v dnešní době všichni chcou, takže má to v popisku videa a budu moc rád, když ho čeknete, popřípadě si od něho něco koupíte, takže tak, ale teď tý druhý části videa, takže proč zase mám zpátky svůj sak. S Maxem se normálně bavíme, nepohádali jsme se nic, jsme mají kámoši, akorát prostě jsem si řekl, že si rozdělíme svůj sak, takže zase, pokud chcete podpořit mě, tak budu moc rád, když pojedete do item shopu a zadáte tam kód BoostBand. Jaký to má výhody, každý, kdo mě pošle na Instagram, který má taky v popisku videa, video, jak si něco kupuje na můj emote, na můj sak, a ať už nějaký dance, nebo rap, nebo skin, a pošlem jeho nick, tak si ho přidám a s těmato lidma se pokusím hrát každý víkend na streamu. Takže tak, ať už moving 1v1 nebo squady. Takže to je to, co bych vám chtěl říct, a taky bych vám chtěl říct, že dneska je pátek, jestli tohle video vidíte v pátek, tak dneska kolem po čtvrtý budu streamovat na Twitchi, který taky máte v popisku videa, takže budu moc rád, když tam dojdete. Každopádně tohle by bylo ode mě všechno, budu moc rád, když budete používat můj sak. A jo, můžeš se stavit na stream, takže tak a zatím čus.